Ukážeme vám diagnostickou jednotku NDT pro zjišťování defektoskopických vad kolejnic, nahlédneme pod pokličku projektu Pohled z vlaku CZ a procouráme si kaproun, vrchol českých zastávek. Ahoj kamarádi, vítám vás u dalšího vydání magazínu Pozor vlak. Člověk si řekne obyčejná kolejnice, že jo, z nějaké ocely, co tam může být za problém, a to byste se divili, kolik takových defektoskopických vnitřních, ale i vnějších vad taková kolejnice může mít. A my vám ukážeme, jak se takové vady vlastně zjišťují díky diagnostické jednotce NDT. První reportáž je tady a bude hodně zajímavá. Tak jo, můžeme jezdit. Diagnostická jednotka je určena pro diagnostiku kolejnic a vyhledávání vnitřních vad v těchto kolejnicích. Do provozu byla uvedena v roce 2018 a v současnosti zajišťuje měření na vybrané síti Správy železniční dopravní cesty. Pojďme si projít celou jednotku, která je složená ze 3 vozidel. Hnacího, měřícího a řídícího. A pak si představíme i samotné měřící systémy, které dokážou odhalit i okem neviditelné, ale přesto závažné vady. Toto je například svislé rozdvojení ve stojině, takzvaná výduť. Takto vypadají šikmé trhliny pojížděné hrany kolejnice s odlupováním. A zde je diagnostickou jednotkou odhalena téměř neviditelná příčná trhlina v oblasti svaru. V současné době se nacházíme na stanovišti strojvedoucího, kde kromě obsluhy celé jednotky se obsluhuje lokalizační systém MP Host a máme tady čelní kamery, které snímají průběh jízdy po 20 metrech. Nyní se nacházíme v kupé pro jednoho člena osádky, kde se nachází postel, stůl připojený na internet, skříň pro osobní věci a veškeré zázemí, které potřebuje pro práci a odpočinek. Samozřejmostí je také plně vybavená koupelna, protože posádky měří většinou 3 dny v týdnu a přejíždění domů nebo na ubytovny by práci jen zdržovalo. Nyní se nacházíme v jednací místnosti, která je určená pro porady posádky měření. Celou jednotku pohání nový motor Caterpillar C27. Pro potřeby ultrazvukového měření potřebujeme vodu. Na jednotce máme 12 takovýchto nádrží, to znamená dohromady 12 000 litrů technologické vody. Zde se nacházíme v dílně. Posádka kromě zajištění průběhu měření má za úkol kompletně servisovat veškeré měřící systémy. Zde můžeme vidět použitou sondu ultrazvukového snímače. Zde se nacházíme v kuchyňském a jídelním koutě, kde se může stravovat celá posádka najednou 5 osob. Pro trávení volného času má posádka k dispozici obývací prostor, kde se nachází sedačka, televize, připojení k internetu. A nyní jsme na konci naší prohlídky. Zde se nachází identické řídící pracoviště jako na začátku prohlídky diagnostické jednotky. Určitě jste si všimli, že jsme přeskočili to nejdůležitější, tedy měřící vůz, který je doslova napěchován elektronikou, a to ultrazvukového systému, systému vizuální kontroly a systému výřivých proudů. Ale hezky všechno po pořadě. Toto je srdce diagnostické jednotky a úkolem operátorů 3, kteří tady obsluhují všechny měřící systémy, je zajistit bezpečné nasbírání všech dat. Pro kontrolu měřících systémů ultrazvuku máme tady tyto 2 kamery, kde operátoři kontrolují polohu ultrazvukových sond a přítomnost technologické vody pro vazbu mezi sondou a kolejnicí. Tato obrazovka slouží ke kontrole operátorům polohy měřícího podvozku, kde hydraulikou obsluhují rozpínání podvozku do správné polohy. Další
je kontrola věřivých proudů, kde na každé kolejnici jsou 4 snímače věřivých proudů. Operátoři kontrolují správnou polohu. Tyto snímače se zvedají na přejezdech a na výhybkách, proto aby se nepoškodili. První operátor obsluhuje rozpínání hydraulického měřícího podvozku a dále kontroluje měřící systém věřivých proudů. Zde můžeme vidět jednotlivé průběhy záznamů od věřivých proudů. Druhé pracoviště obsluhující systém ultrazvuku. Zde můžeme vidět signály, které naměříme a zachycujeme. Na pravé obrazovce vidíme záznam 4 kamer. Každé 2 kamery snímají kolejnicový pás z jedné a z druhé strany. Systém čelních fotek po 20 metrech usnadňuje operátorům při vyhodnocování lokalizaci a taky to pomáhá správci při kontrole trati. Na chvíli zastavíme a jdeme ven, abychom si prohlédli čidla, která sbírají potřebná data. Tak na měřícím podvozku máme lyžinu, kde máme nainstalovan ultrazvukový systém a na každém kolejnicovém pasu máme 9 sond. Každá sonda má různý úhel natočení a mezi plexištítem a kolejnicí dodáváme technologickou vodu, aby došlo k vazbě mezi tím snímačem a tou kolejnicí. Pro měření povrchových vad, kontaktně únavových, používáme systém věřivých proudů a zde je možno vidět 4 snímače, které jsou umístěné na ploše pojížděné rany kolejnice. A toto už jsou kamery s LED přisvětlením pro už zmiňovaný systém vizuální kontroly. Nutno říci, že měřící jednotka jen sbírá data. Ta pak putují na toto pracoviště v Pardubicích. Po přenosu dat z diagnostické jednotky k nám do kanceláře data vyhodnocujeme ve vyhodnocovacím programu pomocí ultrazvukových indikací. V případě nalezení závažné i méně závažné vady vytvoříme záložku o vadě. Tento program dále disponuje funkcí lineárního videa, kde dochází k potvrzení a lepší orientace v kolejišti, kde se vada nachází. Následně se vytvoří hlášenka o závadách a je na příslušných správcích tratí, aby odstranili anebo zabezpečili příslušné vady. A pokud se vada nepodařila identifikovat na 100%, na místo vyráží odborníci, kteří místo detailně prozkoumají pomocí mobilních zařízení. Četnost měření touto jednotkou je dána vyhláškou 177. V závislosti na rychlosti v traťovém úseku jsou tratě pojížděny až 3krát ročně. V tomto režimu měření měřící jednotka nasnímá data zhruba z 15 000 km ročně. Je to expresní přehled událostí na železnici. Velkou pozornost veřejnosti vyvolalo vykolejení nákladního vlaku na konci července u Mariánských Lázní. Stalo se tak v úseku, kde měl jet strojvedoucí 30 km za hodinu, ale ze zatím neznámých důvodů jel téměř trojnásobnou rychlostí, a to 86 km za hodinu. Na rychlost 30 km za hodinu měl být přitom strojvedoucí upozorněn hned 3krát. Před jízdou v tabulce traťových poměrů, při jízdě před Věstí očekávejte traťovou rychlost 30 km za hodinu a návěstí traťová rychlost 30 km za hodinu. Celou mimořádnou událost natočil náhodou amatérský dokumentarista Martin Silovský, a tak drážní inspekce má v rukou velmi cenný záznam. Šetření drážní inspekce nadále pokračuje a dosud nebyla vydána závěrečná zpráva, která po jejím vydání a ukončení šetření bude zveřejněna na webu drážní inspekce. Předpokládám, že to bude trvat v řádu měsíců. Společnost AŽD Praha finišuje s přípravami na spuštění každodenního železničního provozu linky U10 Litoměřice Horní nádraží Most. Stane se tak v prosinci tohoto roku. Linka z velké části vede po švestkové dráze. Tu soukromá společnost koupila v roce 2016 od státu jako zbytnou a uvedla ji do perfektního stavu. Každodenní provoz se zde vrátí po 11 letech. Dopravu pro Ústecký kraj budou zajišťovat 4 modernizované motorové jednotky Regio Sprinter, které si už odbyly první zkušební jízdy. Železniční trať Brno-Česká Třebová. Tak se jmenuje nová kniha, která byla vydána u příležitosti 170. výročí této tratě.
Kniha je 10. z populární řady Nostalgická železnice na starých pohlednicích. A jak název napovídá, obrazového materiálu v ní najdete opravdu velké množství. Knihu inicioval Pardubický kraj, aby zdůraznil význam spojovací tratě, která zkrátila cestu z Vídně do Prahy. Protože tato trať vede nádherným údolím řeky Svitavy, protíná pomezí Čech a Moravy a zároveň pro fanoušky je velice zajímavá, protože vede také Drahanskou vrchovinou, to znamená i s nádhernými přírodními scénériemi. Vznikala přibližně asi půl roku a pracoval na ní autorský kolektiv, celkem 7 autorů. Kniha je k dostání prakticky u všech knihkupců, protože ji do obchodní sítě dodávají všechny hlavní distribuční společnosti. Renovace motorového vozu Slovenská Strela poutá velkou pozornost i tam, kde bychom to nečekali. V listopadu tohoto roku totiž bude v nákladu 500 kusů vydána českou mincovní stříbrná mince se slovenskou strelou o průměru 37 mm a váze 31,1 gramů autorů Martina Daška a Luboše Charváta. A teď si prozradíme výherce originálních USB Pozor vlak za minulou soutěžní otázku. Milovníci koní, kteří se proslavili větou "Nejkrásnější pohled na svět je ze hřbetu koně", asi nebudou souhlasit s tvrzením fanoušků železnice, že z vlaku je nejhezčí pohled na svět. Toto moto razí do světa velmi oblíbený projekt Českých drah Pohled z vlaku.cz, který vzniká ve spolupráci s internetovým portálem Svět v bezpečí a za velkého přispění fanoušků železnice. Díky této nevšední spolupráci máte možnost si virtuálně projet zajímavé tratě na zajímavých hnacích vozidlech. A nás v redakci Pozor vlak zajímalo, jak tato parádní podívaná vzniká. Dneska jedeme motorovým vozem řady 854. Je to trať z Prahy do Tanvaldu přes Mladou Boleslav a Turnov. Máme na vlaku celkem 4 kamery. Jedna z ní má trať. Druhá práci strojvůdce. Třetí kamera je u podvozku. A čtvrtá vzadu na posledním voze. Lidé kolem projektu Pohled z vlaku.cz, který běží od roku 2015, jsou dnes už zkušení a vědí, kam kameru přesně umístit, aby dosáhli co nejlepšího záběru a také v jakou dobu jet, aby po většinu jízdy bylo video točeno po sluníčku a ne proti. Je teda pravda, že první rok se to dost jako vylaďovalo, odchytávalo. Byly tam nějaký jako zkušební tratě, na kterých jsme vlastně zjišťovali, co jak, aby to hezky vypadalo, aby ty záběry byly zajímavé. Ale i tak nikdy použitelný materiál prostě nedovezou. Párkrát nám to zkazilo počasí, že pršelo, bohužel stačí jenom velmi malej déšť, prostě pár kapiček a konečná záznam se musí opakovat. A když jsme natáčeli na Pendolínu mezi Františkovými lázněmi a Plzní, tak tam jsme potkali cestou několik mušek, což jsme zjistili teda až někde v polovině záznamu, ale museli jsme tu trať jet teda celou znova. Hned po tom, co se vrátíme sem do kanceláře, takže vlastně já stáhnu všechny záběry ze všech kamer. První věc, co mě čeká, tak to musím vlastně napasovat, aby ty kamery byly synchronní, aby přesně časově na sebe seděly. Udělají se tady barevné korekce, všechny ty záběry se překontrolujou, ologujou se a všechno se to jakoby nasadí na timelineu, kde postupně se ty jednotlivý záběry z kamer vyexportujou, pak je předám člověku, který vlastně zapíše veškerý ty body zájmu. V tuto chvíli mám připravené všechny materiály od kolegů, návěstidla, události na trati a informace o okolí tratě. A v tuhle chvíli mě čeká zhruba týdenní, možná víc než týdenní práce, protože všechny tyto data a materiály musím vkládat do našeho interního systému Pohled z vlaku.cz. Tady v tom
okénku zadávám konkrétní čas daného návěstidla, které budu přidávat, a tady vlastně vyberu obrázek návěstidla, to znamená, jak to konkrétní návěstidlo vypadá. Pak dám uložit a návěstidlo se mi vlastně zařadí do seznamu ostatních návěstidel. A takhle pokračujeme vlastně od začátku tratě až úplně na konec. Ano, genialita celého projektu je v tom, že na stránkách pohledzvlaku.cz si prostě vyberete trať, spustíte video a můžete si přepínat mezi jednotlivými pohledy. Napravo se pak vykreslují události na trati, jako jsou stanice, jednotlivé návěsti či zajímavosti, a dole pak vidíte, kde se přesně vlak nachází, včetně například tipů na výlety v okolí tratě. Jsou doprovázeny i fotografiemi, obvykle to doplňujeme například hrady a zámky, zajímavými přírodními památkami a útvary, najdou tam třeba i kostely, anebo nějaké technické skvosty, které samozřejmě i podél trati jsou a jsou vidět. A když jsme hovořili o zajímavostech, i náš štáb byl při natáčení z Prahy do Tanvaldu kamerami projektu pohledzvlaku.cz zachycen. Jsem přesvědčený, že v tuhletu chvíli je nejúspěšnější trať, když to budu hodnotit s ohledem teda na počty zlídnutí Praha hlavní nádraží Děčín, kde jsme se dostali nad hranici 2 milionů, konkrétně s pohledem na práci strojvedoucího. Pokud projekt pohledzvlaku.cz neznáte, pak jej opravdu vřele doporučujeme. A pokud jej znáte a líbí se vám, autoři vám dávají prostor na to, abyste jim posílali tipy na další virtuální jízdy, případně i nápady, jak celý systém ještě více vylepšit. Určitě jste poznali Jindřichův Hradec, ale my se nebudeme věnovat klasické dráze, ale úzkokolejce, konkrétně Jindřichohradeckým místním drahám. A kam přesně vyrážíme, tak to se dozvíte až za chvíli. Nejdříve si vychutnáváme železniční cvrkot na nádraží v podobě nezaměnitelných TU 47.0 a máme i štěstí na polku, tedy na parní lokomotivu U46-101, která aktuálně prochází generální opravou. Srdce železničního fanouška je potěšeno. Tak jo, vyrážíme směr Nová Bystřice. Jindřichohradecké místní dráhy jsou akciovou společností, která provozuje úzkorozchodné tratě na jihu Čech. Ty tratě jsou v zásadě dvě. Jedna vede z Jindřichova Hradce do Brataně a v celkové délce 46 km a druhá z Jindřichova Hradce do Nové Bystřice, která má 33 km. Ta obrataňská, na té byl zahájen provoz roku 1906, zatímco na Novobystřické byl zahájen o 9 let dřív, takže v roce 1897. Naše cílové místo, kam jste nás tentokrát s Sourakem poslali, je Kaproun. Místo, kam by každý správný Čech měl alespoň jednou za život přijet. Která je zajímavé nejenom tím, že je v nádherné přírodě České Kanady, ale zvláště tím, že v roce 1900 zde byl jednoho červnového rána vykopnut Jára Cimrman z vlaku při své cestě z Vídně do Prahy. A proč byl vykopnut? Protože jel jako černý pasažér. Dlouho ho tolerovali ve vlaku, nicméně pak vlakové četě už došla trpělivost a zde v hlubokých lesích, tehdy ještě zde nebyla zastávka, byl Jára Cimrman vykopnut z vlaku. Dobrý den, proč jste přijeli do Kaprounu? No samozřejmě jsme se chtěli podívat, jak toho Járu Cimrmana vyhodili. A čím je to zajímavé? No tak určitě tím, že tady leží Jára Cimrman. A poté, co Cimrman v zemi zanechal otisk, tak vstál, v ruce měl brzdovou hadici a křičel, to je vrchol, a od té doby je Kaproun vrcholem českých zastávek. Ano, ještě že tehdy byla půda po dešti měkká a tak se zachoval otisk Járy Cimrmana, ze kterého místní sochař odlil pamětní desku, ke které se sjíždějí Češi, aby našeho největšího velikána uctili, jak se sluší a patří. Na památníku Járy Cimrmana je dokonce kufr, opravdový, je tady flaška od piva, nějaký drobný a vrcholová kniha vzkazů. A jeden z posledních vzkazů tady je: viděli jsme Járu, udělali čáru a můžeme jet dom.
Každý, kdo chce uctít našeho českého velikána, tak by měl přivést na toto místo nějaký ten kámen, na tuto mohylu, která zde neustále roste. My jsme přivezli tyto dva červené jakože od srdce za mě a za kameramana, takže uctíváme. A pokud si říkáte, že toto ohniště je obyčejné, tak chyba lávky. Podle uhlíkové analýzy bylo zjištěno tady DNA mistrova potu. Fakt. Pouze jedno místo není na této zastávce, musíme ujít 333 kroků a jdeme na Cimpr. A doufám, že z toho nebudu campr. A tak to vypadá, že tady je Cimpr, tedy Cimrmanův pramen. Tak opatrně. Co to máme napsáno? Na tomto místě si Jára Cimrman ověřil nepravdivost rčení: neplivej do studny, nikdy nevíš, kdy z ní budeš zase pít. Ale my to riskneme. Doufám, že z toho Cimpru nebudeme na campr. Tady je asi pravý hrneček aluminiový od pana Cimrmana. Zkusíme, jo? Pozor. Jsem mladší snad do 20 let, fakt. Jak se říká, na Pětníku, tedy na zastávce Kaproun, můžete uctívat Járu Cimrmana, jak se sluší a patří. A přitom, když navštívíte obec Kaproun, je tu pár domů a žáb. A člověk až žasne, jak jeden vymyšlený velikán dokázal ovlivnit člověka českého. Má vůbec Cimrman nějaké mantinely? My, když jsme psali, tak jsme došli k mantinelům s Láďou Smoljakem. Řekli jsme si, že na toho Cimrmana nemůžeme navěsit všechno, co je komické, aby zůstal lidský. A tak jsme si řekli, že všechno, co on chtěl pro dobro lidstva. A někdy se to zvrátilo, jako se to třeba zvrátilo Nobelovi, když vynalezl dynamit. Když už budete v Kaprounu, určitě ještě zajďte úzkokolejkou až do Nové Bystřice, kde je muzeum nejenom o jindřichohradeckých místních dráhách. Uvidíte zde zajímavé věci, včetně krásně vybavené dobové dopravní kanceláře. Tak jo, jsme zpět v Jindřichově Hradci. Pokud máte nějaký tip na další courák, pište na pozorvlak@azd.cz. A já se rozloučím citátem samozřejmě pána Cimrmana. Každé zbytečné slovo je zbytečné. Takže... Dňa 22. októbra o 15. hodině čaty brigádníkov spolu s čatami železničiarov dokončili priebežnú koľaj v Baňsko-Štiavnickej stanici, čím sa dosiahlo železničné spojenie medzi Hronskou Dúbravou a Banskou Štiavnicou. 3670 brigádníkov a odborníkov ČSD októbrového turnusu 22 dní a noci v mohutnej pracovnej ofenzíve prekonávalo posledné prekážky na ceste víťazstva. Takto znel rozkaz číslo 66 hlavného štábu Trate mládeže, aby oznámil radostnú správu, že dielo mladých Trať mládeže je hotová. Československé filmové noviny 37 obsahují 3 příspěvky z železničního prostředí. Místo bývalé úzkorozchodky se začalo v roce 1943 s novostavbou trati Hronská Dúbrava Banská Štiavnica. Po válečném nedostatku stavebních kapacit byla nová Štiavnická Anča, jak se trati říká dodnes, hotova jen z části. Svaz slovenské mládeže přijal závazek dokončit ji brigádnicky jako stavbu mládeže. Skutečně byla za rok a půl hotova. Ve filmu také uvidíme použití jeřábů ošahlí k pokládce svršku. Ty zde byly použity poprvé za účasti svého autora. 30. október. Minister dopravy Alois Petr prestrihol pácku a vlak sa pohol na svoju prvú cestu po trati mládeže do Banskej Štiavnice. V deň 31. narodenín Československej republiky prechádza údolím radosti prvý vlak. Každý, kto sa vezie v tomto prvom vlaku, je pyšný na dielo mládeže. A mládež tá je hrdá, že splnila, čo sľúbila. 18 mesiacov, často za najťažších podmienok, ale v zápale socialistického súťaženia pracovalo tisíce učňov, stredoškolákov, vysokoškolákov, robotníkov, členov Zboru národnej bezpečnosti a veľa zahraničných brigád
po každý kubík vody, po každý kubík skal. 48 000 brigádníků zvítězilo. Trať mládeže je načas dokončena. Důkazem je tento vlak. Na stavbě se vystřídalo kolem 18 000 mladých dobrovolníků, většinou dívek z Československa i ze zahraničí. Pracovalo se jen za stravu a ubytování. První vlak vchádza do cíla do nové stanice Banské Štiavnice. Banská Štiavnica vítá první vlak. Slávnostné otvorení trate mládeže vyvrcholilo v 3. tábore vo veľkom prírodnom amfiteátri. Jasajúca mládež víta podpredsedu vlády Viliama Širokého. Podpredseda vlády v prejave povedal: stavba trate bola školou socialistického uvedomenia pre 10 000 mladých ľudí. Za vzornú prácu a uplatňovanie skúseností zo stavby trate mládeže vyznamenal ústredný výbor 50 najlepších brigádníkov a organizátorov trate mládeže vyznamenaním Hrdina trate mládeže. Výkon brigádníků při zemních pracích byl sice 3x a 4x nižší než u profesionálních dělníků, ale profesionálové nebyli k dispozici. Na stavbě vznikl i známý umělecký soubor Lučnica. Jak to vypadalo před 80 lety u nás před odjezdem vlaku, ukázali nám v minulých dnech českoveleničtí železničáři. Vypravili znovu historický vlak, který kdysi zahajoval dopravu na nové trati České Budějovice-Velenice. Všechno bylo jako tenkrát. Kavalíři se dlouze loučili se svými dámami před nejistým dobrodružstvím jízdy, CK průvodčí pobízel ke spěchu a strojvedoucí v bílých rukavičkách připravoval stroj. Záběry z těchto oslav jsme už viděli v náborovém filmu z počátku 70. let 20. století. Dráha císaře Františka Josefa byla jednou z velkých železničních společností Starého Rakouska. Její úsek Budějovice-Eggenburg byl otevřen 1. listopadu 1869. Okamžik odjezdu. Historický vlak nastupuje cestu tratí 60 km dlouhou, jejíž vybudování v kopcovitém terénu byla na tehdejší dobu práce obrovská. Jako odbočná stanice dráhy figurovala zpočátku také Třeboň. Ale protože šlo o dráhu státem zaručenou, jejímž hlavním úkolem měla být přeprava uhlí z Plzeňské Pánve do Vídně, dostala přednost trasa přes Borovany. Bylo o 2 míle kratší. Odbočnou stanicí se stal Gmint, dnes České Velenice. Zde vznikly i hlavní dílny společnosti. Očekáván velenickým občanstvem přistupil historický vlak v podivuhodně dobrém čase na velenické nádraží. Lokomotíva jízdu slavnostně vydržela. Dámy i pánové ze 70. se staly nemenším středem pozornosti než vlak sám. A takhle by to asi vypadalo, kdyby byla tehdy před 80 lety stála na sousední koleji jako dnes nejmodernější lokomotiva typu Škoda, která je chloubou našich železnic. Dnes skutečnost plná účelnosti a utajené síly a tady jen úsměv budící hračka minulosti. 80 let vývoje československé železniční dopravy stojí právě před námi na velenických kolejích. Na naší dráze zahajovali provoz starší stroje z vídeňské lokomotivky Siegel. Lokomotiva 310 007 z filmu byla vyrobena v roce 1879. Po válce jezdila v rakovnické výtopně a v roce 1964 skončila ve šrotu. Tehdy rokstarý stroj 475-159 z plzeňské Škodovky dlouho působil v Českobudějovickém depu a byl vyřazen v roce 1979. Na oslavě použité vozy však byly naprosté unikáty. Škoda, že se nedochovaly. Zůstaneme u lokomotiv. Seznamte se s Rudým ďáblem. A nesmí vás mýlit, že se mu ve filmu říká jinak. Rudá hvězda. Tak pojmenovali železničáři novou lokomotivu, vyrobenou Škodováky v Plzni. Je to lokomotiva ze série 3 prototypů a je vhodná pro rychlé nákladní, těžké osobní vlaky a rychlíky při největší rychlosti 100 km za hodinu. Její konstrukce je o něco vyšší. Všechna ložiska jsou přístupnější. Nová zařízení ulehčují práci topiče i strojvedoucího. U dosud používaných lokomotiv má topič doslovně plné ruce práce. Na z Prahy do České Třebové nahází topič pod kotel až 7 tun uhlí. Je to asi 1100 lopat za 3 hodiny, přibližně 5 lopat za minutu.
Na Rudé hvězdě přikládá topič lehkým otočením kohoutu. Šnek dopraví uhlí do topeniště a pára ho rozstříkne po celé ploše roštu. Strojvedoucí musel při každém zastavení nebo jízdě dozadu otáčet klikou. Nyní lehkým posunováním páky mění nastavení rozvodného ústrojí k jízdě dopředu nebo dozadu. U ČSD jezdily 3 tyto lokomotivy a skončily počátkem 70. let. Lokomotiva měla shodné části s tehdy vyráběnými. Například kotel byl stejný jako u řady 475-0. Rudá hvězda má na rozdíl od ostatních černě lakovaný, barvu karmínově rudou. Svou konstrukcí a všestranným použitím je jedinou ve střední Evropě. Právě taková, přizpůsobená na širší rozchod kolejí, bude předána 9. května v Moskvě generalisimu Stalinovi jako symbol vděčnosti československého lidu za oběti, které přinesl Sovětský svaz pro osvobození naší republiky. Dar Stalinovi k 70. 4. vyrobený stroj byl pojmenovaný Druk, přítel. Jezdil údajně i na zkušebním okruhu u Moskvy a byl vyřazen v roce 1967. Příště se naučíme chodit v kolejišti. Ikarus, u nás známý jako autobus, ale v Maďarsku Jsme skoro v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak a máme pro vás klasickou soutěž. Ptáme se na otázku. Pokud jste pozorně sledovali reportáž o projektu pohledzvlaku.cz, kolik aktuálně má tento projekt zveřejněn virtuálních jízd. Pokud to máte spočítáno a víte správnou odpověď, pak pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. září 2019. To je vše. Mějte se krásně a železnici zdar. Tak, můžeme. Pouze jedno památné místo není tady na té zastávce, musíme jít... ještě jednou. A když Zimmermann vstal a zanechal svůj otisk, tak držel v ruce kus brzdové hadice a křičel, to je vrchol, a to je vrcholem českých zastávek. Kdyby zakvákala? Kvá. Ne, nic? Co jde? Naše cílové místo, kam jste nás tentokrát v Couráku poslali, je Kaproun. Místo, kam by každý správný Čech měl alespoň jednou za život přijet. Ještě jednou.